Vážení diváci, vítejte u nového dnešního videa. Tentokrát se v něm vypravíme do mého rodného Jablonce nad Nisou, k domu z roku 1911, který je dílem jablonského architekta Johana Švalma. Dům donedávna stál v Lipanské ulici číslo popisné 10 a v půlce července 2021 byl demolován. Dům byl od roku 2003 majetkem Jablonce nad Nisou, město ho vydražilo v aukci a předtím byl majetkem Tesly Holešovice, která v Jablonci měla pobočku. Tento dům byl poslední věc, která se z ní dochovala. Pojďme se teď podívat dovnitř, jak to vlastně uvnitř vypadalo. V druhém patře máme takovou tu ceduli, pokračuji si do prohlídky, byla tam nějaká amatérská galerie umění. Já bohužel jsem neměl odvahu se tam vydat, protože stropy vypadaly už ne moc pevně. Docela mi to mrzí, že jsem se tam teď nevydal. V každém mezipatře byly vždycky dva záchody, mezi nimi umyvadlo, tak to tu tam vypadalo a všude se tam valela obrovská spousta novin. Tady je opět upoutávka na tu galerii umění, která byla v nejvyšším patře. Tyto krásné dveře byly v prvním patře na chodbě mezi schodištěm a oddělovaly jednotlivé místnosti. Byla tam taková to spižírna nebo nějaký sklad různých věcí. Spíš by řekl, to byla spižírna. Tady je vstup z předsíňky do kuchyně v tom prvním patře. Toto je na druhé straně místnost směrem k Nise. Místem nebylo, že podlaha byla opravdu špatná a v této asi koupelně nebo sprše také ne. Toto je druhá koupelna, tam bylo vidět, že ještě umyvadlo a místo, kde byla původně vykradená vana. A o zeď vedle byla tato stará kuchyně. Byly tam ještě nějaké skříňky a co bylo nejzajímavější, bylo, že zde byla úplně propadlá podlaha, tudíž do této místnosti zadu jsem se dostat nemohl. Myslím, že tam praskla nějaká vodovodní trubka, podmáčilo to podlahu a ta se propadla, protože to byla nejhorší podlaha v celém domě. A v této skřínce zůstaly také nějaké potraviny. To je mezi patrem, mezi prvním patrem a přízemím, opět dvojice záchodů a opět je tam jedno místo, kde bylo umyvadlo. Tak, na tom schodišti se válelo hodně nepořádku a člověk musel dát pozor, kam šlape. Záchody chyběly a našel jsem je později. Našel jsem je tady zavěšené. Bylo to v přízemí dílo nějakého pouličního umělce, který tam toto vytvořil. Zajímavé. Rozvaděč byl sice vybraný, ale velmi mi napověděl, jaké místnosti zde všude byly. Kde byla zasedačka, laboratoř, klubovna a kuchyně. Toto byla asi jedna z těch zasedaček, byla to přepažena touto zdí s velkým oknem. Tady byla taková malá místnostka, to jsem točil z předsíně. A když jsem koukal doprava, viděl jsem tuto velkou místnost. Zde nebylo vůbec nic k vidění. Myslím, že to byla ta pravá zasedačka. A v té předsíni bylo na stropě pásek, opět asi dílo onoho umělce a toto je levá místnost, která byla větší. Zde se valela lednička a ten propadaný strop z té kuchyně. Toto jsou vchodové dveře do ulice Lipanská. Zazděné dveře na balkon. Jsme sice v přízemí, ale dům je ve svahu, takže balkon byl i v přízemí. A toto je mezi patrou, mezi přízemím a sklepem. Na schodišti opět hrozný nepořádek. Sklep byl poměrně zajímavý. Byla tam tato místnost, kde bylo jakési staré rádio. Říkal jsem si, jaký hit asi hrál ho naposledy. A z této místnosti se šlo do kotelny. Na zdi tam visely pořád nějaké informace, jak zacházet s tím kotlem, nějaké bezpečnostní předpisy a podobně. A bylo z nich patrno, že ještě v roce 1998 ten objekt fungoval. Tak na nějakých dveřích byla nápis pitná voda, takže ve sklepě byl asi jenom jeden vodovod. A v hlavní dílně měli povolený tepelný plynový spotřebič. To je ta hlavní dílna. Z ní se šlo do oddělení údržby, tam na polystyrenovou cedulu nejspíš dávali věci, které bylo potřeba opravit nebo informace o tom. Uvnitř byl tento pong a tento ventilátor.
který sloužil spíš k odsávání nějakých výpadů, třeba po sváření. Ve vedlejší místnosti byla tato polička, těch tam bylo celkově poměrně dost. A tady takováto skřínka, asi původně lékárna, na které byly nalepeny fotky vých polonahých ženštin, takový místní folklor v těchto starých budovách. V další místnosti byly instrukce a bezpečnostní předpisy, jak svařovat. Byla tam i tato police, skříňka stará, a já jsem si to pojmenoval interně svařovna. A bylo tam i toto okno, které vedlo do vedlejší dílny. Tak to jsou dveře mezi svařovnou a tou hlavní dílnou. Z dílny se pak šlo do této dílny. To jsem si pojmenoval frézovna, byla tam taková cedule, jak zacházet se svými frézami. A ta už byla v demolici, když jsem tam byl. To je okno z té frézovny do té hlavní dílny. Takže to je poslední fotka na dům, když byl ještě celý, a pak nastala jeho demolice. Toto je pohled na tu frézovnu. Já jsem kolem toho domu často chodíval, když jsem jel autobusem někam z autobusu na nádraží v Jablonci, a vždycky mi tak nějak přitáhlo. Vždycky jsem si říkal, jaká je asi jeho historie, co se tam dělo a jak to uvnitř vypadá. A když jsem se dozvěděl, že dům bude srovnán se zemí, musel jsem se tam prostě vydat, musel jsem o tom natočit nějaký dokument, že si myslím, že ten dům si to zaslouží. Pokud se na to dívá někdo, kdo tam třeba pracoval, nebo ví něco o té historii toho domu, rád si vaše příběhy poslechnu, můžete mi je napsat buď do komentářů, nebo na e-mail, který bude v pod videem. Tady jsou vidět schody na půdu, u nich jsem byl, ale bál jsem se na tu půdu vylíz, protože ty schody nevypadaly vůbec bytelně. Jo, dům byl nejdříve bourán ručně z té plošiny a potom na tom stopla těžká technika a ta demolice šla velmi rychle. Jo, tady už je vidět ten bagr nebo ten drapák, který to ničil, a tady je pohled do té kuchyně, kterou jsem vám fotil. Povedlo se mi navštívit zhruba takovou polovinu toho objektu. Do druhé poloviny jsem se kvůli té schátralosti už neodvážil jít a bál jsem se, abych se někam nepropadl nebo na mě něco nespadlo. Je to trochu škoda, ale zdraví je přednější než nějaký zbytečný risk. Takže to by bylo asi z dnešního videa všechno, respektive spíš takové slideshow. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa.